Tak, pojďte dál. Já tu tady zavřu dveře. Tak, to je můj pokoj, holky, takže já vám nabídnu moji vodu. No, tak na zdraví. Šepo, otevřete dveře! Šmankote! Ježmej! Šarlota přijela z Prahy. Ona pojede s policajtami, když nás najde rychle do botníku. Do botníku! Ahu. Hej. No tak honem. Ty taky honem. Jau. Hotovo. Kde jsou tu ostatní? Kde jsou? Já věděl, že tu budou dva holky. Mrknu se tady zatím nahoru. No, to je pěkný pokoj. Jak to bych si udělal uspala. Tohle sklenička z oku. No, vyhodím ji na pop. Tak. Máš štěstí, že jsi neměla přítelky. Zmeškala jsem autobus. Vyzvedl mě tvůj strejda. Halo! Fuj, tady byl. Já reči. Že děkuji tvému strani. Nemáš zač. Máš. A takhle já se kouknu zatím k tvému botníku. Tak ono to tady děvče. Tak já jdu nahoru. Vypijen. Já mám potom pivo a budem spát. Stačí. Já si pojedu k tomu zámečku, zákup. A pak budu zpátky. Čekej na mě. Ne, jdu dolů. Čekej na mě. Ne, šefo. Takže to zavřu. A jdeme za holkama do botníku. Ježmarja, co se to tady stalo? Oni fakt zmohlnej. Ježmarja. Oni jsou jak hrbáči. To pivo jsem měl schoveno slepa. A ještě to potopa. Jo, Ježíši Kriste. Co mám jít? Ruka není. Co mám dělat? Co mám dělat? No nic. Takže táhnu jednu z děvčat a jdeme na to. Šmankote. A zajdu za Tomáše. Mám byl zbytno a šel za Tomáše. Zatím, když já se štěkal z piva. A zavedl si svého kamaráda Tomáše a kouknul na Kristi. No pojď. Ježiš, týlo, ty vypadáš to pivo. Dobře, kámo, poslouchej. Dej můj kysný popytle a hodí ke mně do skvěta. Raz, dva. Dáš mi 200 komenský. Dám ti dva. A když přijdeš, dám ti stovku Karla IV. Dobře. A tu si můžu. Už jeho dovču. Tak pojď. Ten máš klíče a jdi. Zavřu. A donesu hlisu a svenovou. Hodíme jí tady do sklepa. Tak. Hubka. Štěpo, otevře. Jaký jsi ten nešťastný? Koukej, když ona se vrátila, byla to dřív než ty, špatně si to vykonal. A já jsem to udělal dobře, kámo. Nějak Kristýně nějak vypadá dobře, ale škytala po to pivku. A mrzkrůl, ještě, pojď, liso. Pojď, a jdeme do sklepa. Yeah.
A aspoň si vezmu Šarlotku, než na Nenku její sestru. No jak, tak dáme jí do skryba a hůbka. Odnovo. Zavřu to, ježmarjo. K čertu. Co to? Kdo jsi? Ty jedna nesklipená. Ne. Ta se ti nevrátí. Tak nejtušil máš vyprávě Štěpovi. To byla moje zpěvačka. Co si to myslíš, že mi dáš 200 za Koveckého dva? Já to řeknu tvojí mámě a Davidovi. Nežaluj žalovníčku, takhle už to řeknu Poldu, tak pojď. On si taky zaplavat, ne, kvůli tě fámule zahradí, ne, nech to o tome, ne, pomoc, je noc, nesvítí měsíc. Maria, pomoc, policie, zastavte toho ničinou bazénu. Pust toho kluka, zastanu murk, nech toho takhle, pomoc, pojď, pojdeš se mnou do přístavu, to máš se krutou k přístavu. Zabrigado. Já spagou te desabiu, sei.